Jemný ovocný jogurt Danone. Je lahodný a jemný, netučný a přesto je hustý a krémový. Za příjemnou cenu. Nyní i ve větším balení, které více zasytí. Jemná chuť, ještě příjemnější cena. Objevte bohatství nových sprchových gelů Fa. Exotické. Smyslné. Nespoutané. Vzrušující a svěží. Inspirující svěžest Fa. Prosím. Czech Direct. Volá pan Dlouhý z Francie. Přijmete hovor na váš účet? Ano, to je manžel. Ahoj, miláčku. Nespíš? Stalo se něco? Chci ti jenom říct, že si moje všechno. Cože? Víte, jak se z ciziny dovoláte bez mincí, bez karet a bez problémů? Volejte operátorku Czech Direct a plaťte doma. Takhle. Ještě jednou dobrý večer, přinášíme vám závěrečný souhrn zpráv. Koaliční smlouvu o spolupráci v senátních a komunálních volbách schválili dnes lidovci na celostátní konferenci v Telnici u Brna. Jejich partnery se tak pro volby stávají Unie svobody, ODA a Demokratická unie. Na společnou pražskou kandidátku do komunálních voleb staví KDU-ČSL bývalého ministra Tošovského vlády Martina Bursíka. Bude-li schválen i koaličními partnery, stane se vyzývatelem současného primátora Jana Koukala. Asi 5 000 komunistů se sešlo pod Kunětickou horou u Pardubic. Předseda KSČM Miroslav Grebeníček na setkání zdůraznil, že strana si ve volbách upevnila pozici a stala se klíčovou třetí silou v zemi. Na adresu sociální demokracie poznamenal, že pokud se nezbaví politické předpojatosti vůči komunistům, nic se jí nepodaří. V dagestánské metropoli Machačkale vybuchla v noci na dnešek silná nálož. Atentát si vyžádal nejméně 17 lidských životů a desítky raněných. Podle stanoviska ruského ministerstva vnitra jde o pokus o destabilizaci této autonomní republiky Ruské federace. Strmý pád rublu se zastavil. Ruská měna se nyní pohybuje kolem 17 rublů za jeden americký dolar. Ovšem i to je téměř trojnásobek předkrizového kurzu. O situaci v Rusku dnes v rakouském Salzburku jednali ministři zahraničních věcí Evropské unie. Z jednání vyplynulo, že 15 neuvažuje o zvláštní pomoci Rusku. Všichni Irové musí spojit síly, aby zvítězili nad extrémisty a nad násilím. Takový je obsah poselství, které přednesl prezident Spojených států Bill Clinton na závěr svého pobytu v Irsku. Se svým projevem vystoupil ve městě Limerick, kde stojí jeho socha. Její obrázky ale agentury nepřinesly. Teprve dnes po 6 týdnech tvrdé práce opustilo deštné v Orlických horách 20 vojáků základní služby z Bohdalic u Vyškova. Ti pomáhali odstranit škody vzniklé při povodních. V městečku nadále zůstávají vojáci civilní ochrany. Asi 100 lidí protestovala v Pardubicích proti zneužívání zvířat k laboratorním pokusům. Šlo zejména o příznivce občanského sdružení Svoboda zvířat a dalších ekologických organizací. Druhým dnem pokračuje v Praze festival romských hudebních souborů, které se sem sjeli z celé Evropy. Dnes se hrálo a zpívalo na terase jízdárny Pražského hradu. Na tomto netradičním místě vystoupilo 6 romských skupin, které přijeli například z Rumunska, Francie a ze Španělska. Na Zbraslavi se dnes jel nejstarší závod automobilových veteránů na světě. Ten bývá označován za jedoucí atlas vývoje světového motorismu. Poprvé byl odstartován v roce 1908 u příležitosti prvního pražského autosalonu a dnes je nejstarším závodem svého druhu na světě. První finálový den mistrovství světa v rychlostní kanoistice v maďarském Segeru získala Česká republika 2 medaile. Olympijský vítěz, kanoista Martin Doktor, chtěl na kilometrové trati konečně získat světové zlato. Ve finiši však byl v silném protivětru úspěšnější Kanaďan Steve Giles a Martin Doktor tak obhájil stříbrnou medaili z minulých 2 šampionátů. Nedlouho potom si spolu s Netušilem, Macháčem a Jiráským vybojoval další medaili, a to bronz na 4 kánoji. Mistry světa se stali domácí Maďaři. Těžký boj s ruskými hokejisty na turnaji České pojišťovny ve Zlíně začal Jiří Dopita nádherným sólem přes celé kluziště a úvodním gólem.
Dobře bruslící soupeř odpověděl ve druhé třetině dvěma slepenými góly. Nejprve zůstal Bucájev sám před Čechmánkem a po chvíli prostřelil při přesilové hře betony našeho gólmana Maxim Afinogenov. Vyrovnání se hala Luďka Čajky dočkala v polovině utkání, kdy Jan Hlaváč pro změnu potrestal vyloučení ruského hráče. Hned v úvodu třetí části prostřelil z pravé strany Čechmánka Alexej Kudašov. Naši už stačili pouze vyrovnat, při přesilové hře skóroval výborný. Česká republika tedy ve Zlíně remízovala s Ruskem 3-3. Tři ze čtyř vítězů všech šesti mítinků atletické zlaté ligy potvrdili svou suverenitu i ve finále světové Grand Prix v Moskvě. Neuspěl pouze Američan Bronson na 400 metrů překážek, kterému uzmul podíl na milion dolarů Francouz Diagana. Maratský mílař El Guerouche, etiopský vytrvalec Gebresilassie i americká sprinterka Jonesová nezaváhali, navíc El Guerouche s Jonesovou zvítězili i v celkové klasifikaci Grand Prix. Náš jediný zástupce čtvrtkařka Helena Fuchsová skončila v čase 51.02 ve své disciplíně pátá. Hlavním favoritům pátého podniku Evropského poháru v triatlonu v Brně patřila elitní dvojice příslušníků pořádajícího kepáku. Zatímco Filip Ospalý vzdal už nedlouho po plavání, Martin Krňávek pátým už nedávného mistrovství světa do puntíku splnil naději domácích fanoušků. Zásluhu náskoku, který si vypracoval v cyklistické části, s převahou zvítězil a upevnil si tak vedení v celkové klasifikaci Evropského poháru. Druhý skončil Kazachstánec Gak a třetí Rakušan Schnitzer. Soutěž žen vyhrála Britka Emersonová. Nejlepší z našich, Lucie Zelenková, obsadila šesté místo. Na závěr ještě výsledky pátého kola druhé fotbalové ligy. Lázně Bohdeneč Chrudim 2-2, Vítkovice Most 1-0, Poštorná Bohemians 2-1, Bohemians ztratili této sezóně své první body, přesto tabulku stále vedou. Prostějov Třinec 0-3, Frýdek Místek Přerov 1-2 a Zlín Staré Město 0-1. Zbývající zápasy se hrají zítra. Kromě informace o počasí jste ze zpráv slyšeli vše, takže vám už můžu popřát jen pěkný pozdní večer a klidnou dobrou noc. Dobrý večer. Přes Českou republiku přechází právě nyní okluzní fronta. V průběhu dnešní noci bude proto převládat zataženo a na četných místech se budou vyskytovat přeháňky nebo déšť. Místy můžou mít srážky i vydatnější charakter. Po ránu se ojediněle mohou vytvořit mlhy. Nejnižší ranní teploty poklesnou na 13 až 10 stupňů Celsia. I zítra přes den bude převládat zataženo až oblačno s četnými přeháňkami, na severovýchodě zpočátku i s trvalejším deštěm. Vár bude západní vítr o rychlosti mezi 3 až 7 metry za sekundu a nejvyšší odpolední teploty vystoupí na 16 až 20 stupňů Celsia. Dobrý večer. Je tu sobotní večer s datem 5. září a já vítám u televizní obrazovky všechny příznivce sázkové hry Šťastných 10. I dnes budeme losovat za přítomnosti paní notářky a zástupce státního dozoru. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No a nezbývá, než vám divákům držet palce. Ve hře Šťastných 10 losujeme tato čísla. 29, 17, 1, 26, 41, 15, 72, 32, 19, 16, 49, 71, 42, 57, 39, 62, 51, 77, 3, 55. Ve hře Šance milion losujeme toto šesti číslí.
8. 5. 1. 5. 5. A 4. 5. září byla ve hře šťastných 10 tažena tato čísla. 1, 3, 15, 16, 17, 19, 26, 29, 32, 39.